konečky, co se dělalo. Po druhé se sešli všichni zájemci v Domě dětí a mládeže Hlučí na velikonoční dílně drátování. Oficiálně vítám na druhé drátovnické dílně, jenom pro organizaci. Tentokrát se zabývali opravdu velikonoční tématikou. Budeme drátovat vajíčka, kdo si přinesl svíčku i ozdobnou svíčku. Nejenže si přítomní odnesli z této dílny něco hezkého, ale i příjemně strávili sobotní odpoledne. Z Hlučína Markéta Janíková.